Kijov zavádí další variantu diskuze s místními obyvateli. Radnice například pravidelně pořádá hovory s občany, má také facebookový profil, nově začal fungovat ale systém pravidelných internetových anket. Na těch anketách lidi můžou reagovat, odpovídat. My zpětně z těch výsledků potom budeme zjišťovat, co ty lidi zajímá v souvislosti s tím tématem, případně jak nějaký projekt konkrétní zlepšit a ty věcné připomínky potom budou zapracovány do toho výsledného projektu. První anketa už je k dispozici, týká se slováckého roku, který už je opravdu za dveřmi. Místní se mohou například vyjádřit, jestli se na něj těší nebo jestli raději v době konání ujedou z města. Za 14 dní bude následovat anketa související s plánovanou rekonstrukcí městského koupaliště a každá z těch anket vydrží na internetu měsíc, po který bude aktivní, následně bude nahrazena dalšími. Takže co 14 dní se občané budou setkávat s novými anketami. Zájemci při odpovědích vystačí se základní znalostí internetu. Odkaz je hned na titulní straně webové prezentace města. Dál už každého počítač povede. Každý si jen musí vybrat, jestli chce odpovídat v anketě připravené městem nebo ho zajímá něco jiného. Pokud je bude zajímat otázka, která nesouvisí přímo s tou anketní otázkou, může využít kolonky dotazy a odpovědi a tady svým způsobem sám strukturovat ten dotaz a bude mu následně odpovězeno. Tento způsob elektronické participace občanů je v České republice zatím nový. Osvědčil se ale například ve Skandinávii. Kijov je v tomto případě takový pokusný králík, protože v Česku zatím není město ani obec, která by využívala možnosti e-participace. Kijov je úplně první, který se do toho zapojil, další města a obce následují. Místní mohou odpovídat úplně anonymně, ale mohou se také zaregistrovat. V druhém případě s nimi může radnice dál komunikovat. Registrace navíc uživateli přinese ten komfort, že hned po vyplnění dotazníku se dovědí aktuální stav výsledků ankety. Systém bude zkušebně fungovat do konce roku, do té doby se uvidí, jestli bude přínosem nebo ne.